sa tešíte na festival Topfest? Tak sme hrozne rádi, že si môžem v léte zahrát venku a Topfest je určite jeden z největších festiáků, na ktorých hrajem. Sú slovenské fanušičky a fanušikovia iní ako českí? Sú mnohem víc divokí a to je dobře. Co to pre vás znamená hrať pred živým publikom? Tak je to vždycky svátek muziky, my se aspoň vždycky potkáme všichni, protože jinak toho času samozřejmě je málo. Jsme Lucie a těšíme se na Topfest.